Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro a vítám vás u dalšího dílu našeho Let's Play ze hry Minecraft. Dneska už je to díl tuším číslo 192 a já opět standardně, klasicky, trapně musím hrozně moc poděkovat, protože minulý díl zase překonal hranici 10 000 lajků, neuvěřitelný. Strašně moc, opravdu hrozně moc děkuju, pokud to někoho otravuje, tak se mu i tímhle omlouvám, ale já to fakt jakoby považuji za hrozný úspěch a strašně moc jsem rád, že se vám tahle ta moje série začala tolik líbit, že prostě dostala takový druhý dech a fakt si toho hrozně moc vážím a neskutečně mi baví tyhle ty díly natáčet a vždycky se strašně na to těším. E, co taky musím říct, je to, že dneska jsem neměl úplně super den, respektive dneska jsem měl hodně špatný den. Dneska, kdy to natáčím, je sobota a vlastně včera a měl jsem fakt den na prt, tak doufám, že třeba u tohohle dílu zase dáte nějaký libový počet lajků, abych s toho měl aspoň radost, aby mi to nějak zvedlo náladu. Nebudu zatím říkat, proč to a jak to se třeba možná někdy dozvíte. Uvidíme každopádně. Dáte zase 10 000 lajků třeba, tak za to budu nesmírně rád. A jo, jsem prostě uh, byč a si <laughs> to vás vidí, no, my jste dali lajky. Ne, samozřejmě ty lajky dát nemusíte, ale samozřejmě budu rád, že je dáte. Každopádně, to je první věc. Druhá věc, ještě než začneme hrát, dneska ten letsplay bude hodně upovídaný. Druhá věc, ještě než začneme hrát, je to uh, zmínit nebo důležitý zdůvodnit, proč vlastně ten tenhle tenhle letsplay dneska vyšel takhle pozdě. Je to z toho důvodu, že přesně teď kon se otevřely brány k nákupu vstupenek na YouTube Ring, na druhé ročník festivalu YouTube Ring. Já jsem byl na tom prvním a vy můžete přes moji jakoby podstránku si ty lístky koupit a tím mě vlastně podpoříte. Takže v popisku videa, případně tady teď někde budete mít vyskočený proklikový odkaz na tu stránku, tuším, že to je youtubering.cz lomeno Pedro. A když si tam vlezete, tak si přeze mě můžete koupit lístky a tím mi opět uděláte hroznou radost a strašně moc mě tím podpoříte. Budu za to fakt mega moc rád. Takže teď si klidně stopněte video a běžte na tu stránku, nebo respektive já teď dopovídám ještě Informace. YouTube Ring je festival, který je založený nebo zaměřený na YouTube. Bude se konat, nebo respektive budou se pořádat dva. Jeden bude 29. dubna v Praze a druhý 6. května v Brně, aby to právě bylo rozdělené, aby si každý mohl vybrat, kam to má blíž. Programově to zase bude gaming, entertainment, fashion, beauty a music. Eee, bude tam omezená kapacita, aby se prostě nestalo to co loni, takže by to mělo být nějakých, něco málo přes 11 000 lidí v každém z měst maximálně. A co je důležité změnit, co chci zmínit, i já je to, že YouTube Ring není podepisovací akcí, což znamená, že tam nečekejte to, že uh, tam budeme dát hromady podpisů a podobně. YouTube Ring je akce, která bude zaměřena na program, který se bude odehrát buď na podích nebo v zónách, právě jednotlivých youtuberů. Uh, takže. To jsem chtěl zmínit. A co je důležité zmínit, taky to, že až do 22. ledna jsou vstupenky na YouTube Rank zlevněny na 399 korun. Takže určitě, určitě budu moc rád, když se teď pauznete video, teď hned. Teď s vámi dám takovou pěti vteřinou pomlku, ti co hody pauznou, tak, <laughs> tak budou mít pěti vteřin koukat na nic. A určitě běžte na tu moji podstránku, objednejte si lístky tam, fakt mi tím uděláte hroznou radost a hlavně mi tím podpoříte. Link v popisku videa nebo teď proklik. Takže pět ticho now dobře, pět dlouho, to stačilo asi, tak jdem. Každopádně lidi, teď už zpátky konečně k Minecraftu. Velká změna dneska, opravdu velká změna dneska, lidi, Oh, aleluja, aleluja, ukáže v trojku. Podívejte se vpravo, vidíte uh, nápis Display, pod tím Intel vidíte nápis Display a pod tím, a tam vidíte vedle, 1920 na 1080 Nvidia a pak vidíte pod tím, vidíte GeForce GTX 980Ti. Oh yeah, oh yeah, což znamená to, že jsem konečně normálně, teď mi měl by nějaký fanfáry nebo něco takového, spustil, nebo respektive zapojil můj nový komp, moje nový nabušený dělo. A začal jsem na něm natáčet a hrát, takže, oh, konečně se stala ta věc. Já to tady už mám strašně dlouho, ten počítač, podle mě snad dva nebo tři týdny. Nevím, teďkom přesně to bych kecal. A konečně jsem uh, začal natáčet, nebo začínám natáčet na tomhle novém kompu, tak doufám, že ta kvalita zase půjde trošku nahoru. Já jsem i zlepšil trošku uh, načítání čanku a podobně. Uh, taky jsem uh, Mám tady nový mikrofon, trošku o tom nemusím. Asi moc půjde, je to Road NT USB. Je to asi nejlepší mikrofon, co takhle z USB se dá v podstatě koupit. Tak věřím, že i ta kvalita toho zvuku nějak půjde nahoru. A ještě jsem chtěl zmínit něco. Tak, to je nový PC. Tak, pak tady mám miliardu poznámek dalších. Třídička. Spousta z vás mi tam psalo, e, teď budeme takový trošku fakt ukecanej díl jo, trošku ze začátku takhle, spousta z vás mi tam psalo, Pedro14, bylo to asi u předminulého nebo ještě snad e, videa, kde, který mělo číslo nějakých 188, 189, nevím, Pedro rozbil si střídičku, dal si tam enderperly v čase tolik a tolik, prostě všichni rozbil si střídičku. Rozbijem ji znova. Oh yeah. Tak, lidi, uh, tohle to na tohle jsem myslel. Nevím přesně, v jakém dílu tohle bylo, uh, v jakém dílu jsem to dělal, v jakém dílu jsem to ukazoval, ale já tady mám, uh, když jedou takhle itemy do mojí třídičky, tak protože tady vlastně jsou ty třídící itemy, jsou klasický enderperly, tak já tady mám takový jeden jako obvůdek, uh, který je někde tady. Tady je obvůdek, on ten vlastně ten obvod z tady z toho, když dropru. Jo, nevím, jestli teď už tady přijedu, už by měli za, už přijeli, tak teď tady někde problikne Ender Perla, uvidíme ji, uvidíme ji za chvilinku. Neuvidíme ji za chvilinku. Proč si neuvidíme za chvilinku? Co se děje, kde jsou? Oni už odklikali se asi možná. Tak každopádně, ono to jede tudy. <coughs> A pak to najíždí takhle na tu hlavní třídičku. A tady je taková vychytávka, že je tady takový další trošku přidělaný třídič, který uh, filtruje Ender Perly. Já tady mám přejmenovaný nějaký itemy na blokátory, což znamená, že myslím, že žádný jiný nespadnou. Uh, ty blokátory samozřejmě nemám. A tady mi to filtruje Ender což znamená, já když hodím do tříčky Ender tak se vůbec nic nestane. Ta Ender se mi vyfiltruje sem. Tady, jak vidíte, tak tam je 15 Ender jedna se za, zahryzla někde tady v tom výtahu. Tu bychom možná mohli i najít. Uvidíte, tam je ta 16. Někde tady ve výtahu bude zahryznutá. Tady je, taky můžeme vzít, třeba jen tak mimochodem. A takže nemusíte se bát, nerozbil jsem si třídičku, <coughs> myslel jsem na všechno a i Andre Perli to filtruje. Třídička nejde rozbít tím stylem, jako by nejde rozbít. Můžete do toho hodit úplně všechno, to byl základní point a nikdy se vám nerozbije ta třídička, nebo nikdy. Nerozbije se vám tím stylem. To je jedna věc. Další věc. Spousta z vás se mi ptá na statistiky. Uh, statistiky jsou uh, bohužel resetované, podle mě snad po každém updateu, protože není Možný, abych tady měl takovýhle lamerský čísla prostě. Jo, abych tady měl takovýhle 6,6, no nevím, jestli jsou úplně lamerský, teď jak na to koukám. Chest open, 1000 chestek, trapeč chest triggered, 729 se bych zapojil, hopper search, jenom 300 hoprů, to je nějaká blbost prostě. Fish code, jenom 45 trip, to je blbost prostě. Damage taken, 18 000, no, damage, no, no, oh, no, items drop, to ne, jumps, 180, to, to je divný nějaký, distance by a horse, Nevím, no, přijde mi to nějaký divný, kolik jsem tady, můžete dát i kolik jste vykraftili jakoby věcí a podobně. E, já to tady takhle prolítnu, jenom rychle, můžete si to nějak jako zkouknout. Ale you killed 61 pavouku, to je divný. 560, ty kráso. 5000 endermenů, ne, to je jasný, proč, to je další věc, co vám musím, Ježiš. Zase odhazuju meče. Uh, to je další, co vám ještě musím ukázat dneska. Dneska to je takový infodíl až skoro, ne? Samozřejmě, nebojte, se budeme i stavit, nebojte. Uh, to je tady to. <laughs> oh yeah. Já jsem hodně, ale hodně, ale hodně, ale strašně moc hodně a strašně ultrahodně jsem uh, enchantoval a vylepšoval a tak... A nakonec mám tady pár nových jakoby, i krumpáčů, některý jsem ještě opravil. Nicméně, tady ty dva bohužel uh, můžeme jako zničit, protože ty v podstatě opravit nejdou. Já vám to ukážu, ono to chce, uh, nebo respektive, ať uděláte, co uděláte, i kdybyste ho přejmenovali nebo něco. Tak to chce strašně moc jakoby, levelů A to prostě už se nevyplatí skoro v podstatě dělat tohleto. Takže já jsem se rozhodl, že tyhle ty p -k -p -k si prostě nechám, nechám umřít. 39 levelů jenom na to, abych to přejmenoval a ono to potom nekladá klesne, ono, uh, ono to potom normálně ještě narůstá, takže, což znamená, že když bych to přejmenoval, tak se mi to jako nevyruší, nebo minimálně nevím o tom, že by se to vyrušilo. Takže špatný, takže já tyhle ty pickaxe asi rozbiju, zatím si nechám tady ten silk touch a tady mám ještě nějaký, o enchantoval jsem si i nějaký knížky, teď jsem si řekl, že před každým dílem si budu dělat takový enchantovací chvilku a chci si naenchantovat nějakou hromadu knížek, aby to konečně nějak k něčemu bylo, jinak jsem krmil nějaký krávy, proto tady mám víte, asi koukám. Takže tak, každopádně dneska se vrhneme na stavbu toho, co jsme minule začali. Je to stavba, která se týká vlastně toho mostíku, nebo toho, jak to mám postavit. Ty, jak dělám to mléčný sklo teďkon? To dělám pomocí právě těch, ne? To dělám asi pomocí právě bone mealu. Teď to bude trošku fail možná. Mléčný sklo, počkej, já potřebuji udělat mléčný sklo. Chci tam dostavit, já jsem se vás ptal uh, minule, ať mi napíšete, nebo respektive jsem vás žádal minule do komentářů, ať mi, najs, ať mi napíšete, uh, co by se vám, nebo abyste mi pomohli navrhnout vlastně to zábradlí u toho mostu a podobně. A na Facebooku mi spousta lidí psalo, ty já tady nemám vůbec vypálný žádný to, jo. Ty krásu. tak dneska ukazuju všechno, co funguje tady. Uh, na Facebooku mi psalo strašně moc lidí co a jak, jak to mám postavit a mě se tam líbil strašně moc jeden návrh, který jsem nakonec se rozhodl, že použiju. Je to návrh od člověka, který se říká Jeník hraje, nebo on taky natáčí asi něco na YouTube. Nekoukal jsem, ale měl nik Jeník hraje. A Jeník hraje mi tam poslal fakt jako hezký návrh. On teda měl nejvíc lajků, ale hlavně byl i jako nejhezčí, což je, což je pro mě důležité. Mně se líbil nejvíc, tam to vůbec nebylo v volajících. A ten jsem se rozhodl, že si dneska postavíme. Budeme na to potřebovat samozřejmě Jo, tady mám vypáleno ještě nějaký. Aha, to je dobrý. E, budeme na to potřebovat nějaký právě tohleto mléčný sklo, což je fakt jako hez, hez, hezký sklo. Tak to, tak to by nám mělo stačit asi tak. Takhle zbytek můžeme uklidit tady mléčný, tak tady. Děláme si ještě nějaký ty. děláme si ještě tady nějaký dva staky, To je úplně úplně ultra v pohodě. Tak, tohle to potřebujeme. Pak potřebujeme. Pak potřebujeme nějaký ty dvířka. tady ty, wooden trapdoor. Wooden trap door, ty potřebujeme. A pak potřebujeme ještě uh, nějaký listí. Nějaký listí, čehož bychom měli mít dost, dáme to naše klasický březový, to by nám mělo stačit určitě tohle. A podle mě to je tak nějak, ještě si vezmeme nějaký dřevo, možná nějaký sleby a takovýhle, takovýhle jako základní věci který by se nám mohli hodit. Ještě si vezmu tady sleby. A to by mělo být tak nějak všechno, jako lidi, co bychom měli potřebovat. A s tímhle tím materiálem my bychom měli být schopní postavit parádní mostík, který bude vypadat fakt libově. E, mám tady samozřejmě poznámky i od nějakých komentářů nebo nějaké vaše komentáře, který bych chtěl taky dneska jako zmínit. Matěj Šimša psal u minulého dílu. Ahoj, Pedro, mám pro tebe nápad, kdyby si před to jezero, nebo pod jezerem udělal skleněný tunel. Vypadalo by to hezky. PS na jakou verzi hraješ, vždycky na tu nejnovější verzi, ale snapshoty si nestahuju. A to už mám tuším v úkolech. To už mám tuším v úkolech, že chci tady udělat Nebo někde chci udělat podvodní tunel Takže to stoprocentně udělat chci A teď tady by to mělo vypadat Respektive já tady bych chtěl Tady trošku jako uh, Trošku to skopnout Protože já bych si tady chtěl udělat nějaký sofistikovaný dveře uh, Potom někdy Nějaký 3x3 dveře Nebo 3x4 koukám vlastně. 3x, to, to bude docela složitý No Tady prostě udělat nějaký automatický zavírání jo. Takže já bych to tady tak jako odkopnul, tak nějak jako. A zkusil bych se rozmyslet potom ty dvířka, nebo nějak ty dvířka. A v první řadě bych udělal teď ten mostík a podobně, takže... Hm. Tak a já teď koukám, jestli je to tady, tady mi to při nějaký strašně úzký, jo. Tady se mi to prostě zdá divný, prostě já si nemůžu pomoct. Tady je to podle mě prostě divný. No tak takhle určitě ne. Tak, tak to. Tak to. Tady teda máme. S... Ne, Pedro, co děláš? Takhle ne, je to lepší. Takhle to vypadá už normálně, totiž. Já už se na to přišel. Tak, a teď on to udělal, nebo vyřešil to tím stylem, <hým> že vlastně tady při tom kraji, v podstatě takhle. No, Já to udělám asi všude, a pak to nějak přerozdělím. E, dal listí, což se mi hrozně líbilo, mně to přišlo strašně pěkný. A ono to tak jako e, rozbilo takový ten hrb tam, nebo já nevím, jak to, jak to prostě popsat, ale vím, že, že mi se mi to strašně nebo minimálně na tom v obrázku se mi to hrozně líbilo. Já jsem zvědavý, jak to bude vypadat teď tady, když to tady postavím. A na tom v obrázku to vypadalo fakt jako libově, no. Tady bych asi možná jako dodělal, tady bych možná tohle to celý zaházel. A udělal bych tady jako klasický kopec, což znamená tady z té strany bych to vůbec neřešil. Sne tak i tady. Jinak mimochodem někdy se vrhneme na to, aby to tady opět vypadalo přirozeně, protože nesnáším to, co jsem tady vytvořil kdysi dávno to fakt jako nechci tady mít, tohle. Prostě tady to pravidelný tak a tak. To samý tady ty kopce pravidelný, to je největší film jejich e, tužeb v Minecraftích, tohle to bude muset někdy dát pryč. Ale tady bych chtěl prostě u nějaký přirozený kopec spojit to i s tímhle, tím letím, udělat to nějak, to možná to tady ještě za, zatočíme, to uvidím. Ale e, tady bych asi začal tak, že to rozdělíme na po dvou, počkej, po dvou blocích to rozdělíme. Raz, dva. Jo, po dvou blocích to uděláme. Raz, dva. Raz, dva. Tak. Tady to uděláme. Já bych to tady klidně udělal tady jako až. Tady to nevadí. Samý tady. Tady se mě to jako líbí. Oho, tady to bude vypadat hodně dobře. Tak tady. Raz, dva. Tak to. Jdem zase podou. To bude vypadat fakt pěkně. Určitě moc děkuju týpkovi za to, že mi to poslal. I vám všem, který jste mi to posílali, protože vás nebylo málo. Tak. Tak to. Xmas psal. Počkej. Já si tady jenom Xmas. Počkej chvilku. Pedro to. Kol, kolik máš vycraftěno crafting table máš, když dáš ve escape a pak statistika, ta bylo tady aspoň myslím, vámi jsem to aspoň přiblíž číslu, který jsi řekl ve videu, jo, jasně no. Uh, bohužel nevím, protože ty statistiky, jak jsem říkal, se podle mě nulujou, no, respektive skoro určitě se nulou po nějakém čase, protože jinak by to asi bylo úplně jiný. Každopádně, teď se tady takhle nas, nafláká tady to mléční sklo, což je docela jako právě ten styl, který potom já vám to ukážu potom zvenku, jo. Tady samozřejmě zevnitř to vypadá v pohodě, ale zvenku to vypadá ultra epicky. Takhle, tady by se potom dali dát nějaký osvětlení, nebo možná by se tam dalo vymyslet uh, nějaký osvětlení ve stylu redstone do toho. Ale každopádně, tady už takhle to vypadá hodně pěkně, teda musím říct. Už takhle to vypadá mega dobře. Ale ještě se mi líbilo to, že on tady dal takhle vlastně, jo jasně, on to tam takhle jako vyháknul, ještě takhle. Jo, aha, to bylo jenom na těch krajích, dobrý. Že tady dal takhle uh, tyhle ty jakoby trapdory, jo. To nevím, jak se na to budete úplně tvářit. Ale mně se to tak na tom, minimálně na tom obrázku se mi to líbilo. Takže jsem si řekl, že to tam dám. Takhle ty trapdory. A uvidíme, co na to, co na to jako řeknete. Kdyby se vám to líbilo, kdyby ne, tak ono, samozřejmě tady ty, uh, ty sloupy ještě protáhneme až do vody, jo, to ještě teďka dodělám. Tam jsem ještě přemýšlel, abych to dal nějakým kamenem nebo něčím takovým, jo? a tady já to vlastně nebudu moc dát. Tady já bych to měl dát jako ven, že jo? Tady ten sloup. Tady ty sloupy bych měl dát ven. Že mi by se to potom nelíbilo. No jo, asi jedám ven. Asi jedám ven, aby to vypadalo nějak dobře. Tady ty můžou být takto. Ale tady ty sloupy já potřebuji dát ven, takže já to ještě potřebuji upravit tady. Tak Pedruši, pojď sem. Pojď sem, tady to ještě musíme dát teda trošku jinak. Tak jsem si tady tak jako radoval, jak mi to vyšlo. Takhle. Tady ty všechny sloupy vlastně já potřebuji dát ven, a je potřebuji dát vlastně tady. Tady takhle. Šup. Jasně no. Ale tady to potom zven... Tady zevnitř to nevadí jak to, ale zvenku to bude vypadat ultralibově. Zvenku lidi to bude vypadat úplně nádherně. Možná, že bych tady mohl... A nebo, nebo počkej, a nebo to dám takhle. Že to pak tady zase nebude... To pak tady zase nebude... Možná, možná je to takhle bude lepší ale. Uh, ale tady nedám tu trávu potom. Ne, to tam musí být ta tráva přece. Hm. Hm, hm, hm. Hmm. Nemusí tady být, musí tady být ta tráva. Musí to být takhle, musí to být takhle. Ne, ne, ne. Je to takhle. Takhle to musí být, tak. Tady dáme takhle tu trávu. Takhle to je správně, takhle to je správně. Tak a teď se mi hrozně líbilo právě tohleto. to. se mi hrozně líbilo tohle, jak se to dá tady z těch dvou stran. To je fakt moc pěkný. A já pořád přemýšlím nad tím, jak tady vymyslet osvětlení. To ještě bude takový trošku oříšek, ale když se teď podíváte s odstupem, tak si myslím, že ten mostík vypadá fakt moc pěkně, fakt moc pěkně. A já možná i přemýšlím, že bych jako zakomponoval, fakt se mi to líbí, takže děkuju moc. A já přemýšlím i nad tím, že bych jako zakomponoval do toho uh, něco jako lampy nebo lucerny nebo něco v tomhletom stylu, jo, že by to nebylo vyloženě že by to nebylo vyloženě uh, tam s tom lampový, ale že bych tam normálně dal nějak torčky, ale nějak jako hezky, ne, ne jako prostě jenom plácnout Tak jinak tady to jsem přesunul trošku blíž tam, ale pravděpodobně to ještě dám úplně pryč. Někdo se taky ptal na chodbu poděkování, tak vzhledem k tomu, že nechodí příspěvky, tak tam nechodím. A nějak jsem to nechtěl ani a nechci to zmiňovat, nechci to hypovat nějak, uh, že teď mi nechodí příspěvky, což vlastně teď dělám, ale nechci to takhle, jako, aby to takhle působilo. Bylo, aby to takhle bylo, takže jsem se rozhodnul, že o tom ani nebudu mluvit. Tak prostě, když tam nechodím, tak nejsou příspěvky. Já teda doufám, že jsem na žádný nezapomněl. Pokud jo, tak se dotyčným a dotyčnýmu hrozně omluvám, připomeňte se mi na e-mailu, ale. Ale. Tuším, že jsem na někoho nezapomněl. Já si radši zkomám takhle pár těch základních věcí ještě. Tak to. A já chci teď totiž do té vody. Tak já bych chtěl dát ten klasický sandstone, mně by se to nějak líbilo tam jako víc. Možná tam dá dokonce i tenhle ten prismarine, který jako hodně připomíná právě sandstone, to asi ne. To asi ne. Ale ještě jsem chtěl udělat jednu věc a to je to, že si vezmu hlínu, jo už vím. Že si vezmu hlínu a půjdeme dodělat rovnou ten kopec, když jsme v tom. Ať to dneska fakt máme hezky hotový, ty dveře ty si necháme třeba na jindy, ale ten kopec bych chtěl dneska dodělat, takže já si tady vezmu nějakou hlíničku a půjdeme to tam trošku, trošku zaháze. to je moje oblíbená moje oblíbená činnost Aneta jiskrová, Jiskrova psala, uh, pochvalu <laughs> Pedrouši sleduju tě snad už od 20 let Minecraftu, strašně mě bavíš mám tě strašně moc ráda, kámo <laughs> Anička to píše asi vzhledem k simíkům, tak píše Anička je uh, strašně sympatická, jste taková dvoj, super dvojka spolu, takže děkuju moc, díky moc Aničko a já jsem tady chtěl první řadě dodělat ty sloupy Aničko a ostatní tak, tady dáme sloupky, tak pojď, Pedrošku. pěkně až na dno, pěkně poctivá práce, až ke dnu, kámo, až ke dnu, kámo, to se radši utopím, než aby tady nebyly sloupy, sakra, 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 no nic, dobrý, to nevadí, tak, ale ten podvodní tunel bude libový, na ten se strašně moc těším, tak tady ještě se netopím, ještě je to dobrý, tady, krásný, a tady mi nějak teče voda divně. Tak, tebe ne, ale takhle, já se nadechnu možná. Skvělý. Tak, pojď dolů. Trefil jsem se, trefil jsem se, nice. Ty kráso, no ono se prostě potovoruje, já jich potřeboval taky, Já, to je takový věcí, co já potřebuji udělat, já vlastně jsem zrušil tu lektvarárnu. Jinak mimochodem to vám taky můžu ukázat, to jsem zjistil v seri na Grunexu. Tam mi někdo radil, já jsem tam snažil se mermomocí najít jako nedrvarty a ono nějak od nový verze, nevím od jaký teda, vůbec jsem to jako nezaregistroval, vůbec jako na výrobu nějakých pouštů, vůbec jako nedrvarty nepotřebujete, vy to můžete vyrobit normálně z vody, ale topím se a je mi to jedno, vy můžete vyrobit normálně z vody jako, což jsem jako vůbec nevěděl, tak tohle to máme taky hotový. A vypadá to libově, podle mě. Ono to ve dne vypadá líp než v noci, paradoxně. Na to vám můžu ukázal. ukázat. Ještě přemýšlím nad tím sklem, jenom nad barvou toho skla, nebo nad tím, jak to bude, nebo jestli. Tam náhodou ještě nedát e, právě ty z březového dřeva e, klasický Fence. No. Jestli by nevypadaly, jestli to sklo, není takový moc jako výrazný. To ještě bych mohl zkusit, protože to si myslím, že by možná vypadalo hezky. A já to možná nebudu tady mám klasický můj krafták, který tady už je podle mě snad dva nebo tři roky. Tak já si udělám jenom pár tady nějakých kolíčků tady. Tak, ještě nějaký kolíčky si tady udělám. Tak a zkusíme udělat pár. Já jsem takový, ale takový. V klidu, Pedro, uklidni se. Uklidni se, Pedro. Všichni víme, jaký jsi. Všichni víme, co se stalo teďkon. Udělal si... předved si jenom Pedra. Nic jiného si nepředved. Tak. Takhle a takhle. Tak. A mě by zajímalo. 18, ale to je pořád dobrý 18. A já mám silktáč, že jo, tady, což je taky dobrý. Tak. Silktáčku můj malý. Pocem. No jasně. Sakra. Já tady mám totiž ještě. Tak já to odkopnu, takhle celý. Já tady mám totiž ještě uh, ten. Uh, počkej, tak super, to by mohlo stačit Já tam mám totiž nahoře ještě ten beacon Takže jsem ultra rychlej Tak to To by mě ještě zajímalo, no, to, jak to bude vypadat Podle mě by to mohlo vypadat dokonce líp, teda Nechci nic říkat, ale do toho mýho konceptu By to možná zapadalo líp, tohle To jako by byla krapec změna Mně hm, to přijde jako mnohem lepší, lidi Mně to přijde takový prostě ty skla mi přišly, že hrozně bijou do očí. Tady to je takový pěkný, hezký, nenápadný mostík. Všechno je tam super, to listí, všechno, to se mi moc líbí. I tady ty jako sloupy do té vody, jak jsou zapuštěný, ale líbí se mi daleko víc, asi tak jsem tady kraftil to skloupe zbytečně. Jsem zvědavý, co s vámi na to napíšete, ale líbí se mi takhle tenhle ten styl daleko víc s těma, uh, s těma Birch Fencema. Takže použijeme ten, no, použijeme ten. Tady bychom mohli dát takhle ještě jednu na to. Tak, ale už mi došly, takže já to musím dodělat ještě. No, a tady jsou vlastně taky, a tady jsou vlastně taky, že to bude i korespondovat s tím letím. Každopádně, já jdu teď doházet tady tu, tady tu džuru, tak já dám asi krátký timelapse. Tak Já si myslím, že to mám hotový, tak nějak to vypadá asi dobře, já to pravděpodobně ještě nějak doladím, se, no rozhodně mi tady vadí tyhle ty dva, tyhle ty dva nad sebou, tyhle ty dva stejný, stejný rohy jakoby, takže to ještě možná jako nějak doupravím, ale tady to mi taky nějak prostě štve něčím. A ono potom hodně udělá, když na to položíme zase to listí, tady to bych možná snad i spojil, to mi přišlo jako hodně divný tady, tak teď to možná bude působit líp. Ale já jsem s tím takhle spokojený. A ono, někdy příště se vrhneme tady na ty další věci. Každopádně, já jsem pravděpodobně, buď nevím, jestli jsem to vystřihnul, snad doufám, že si na to vzpomenu, ale tady zahazování ty díry, to už jsem si říkal, že by bylo jako ultra moc, takže jsem se rozhodl, že to jako vám neudělám a tu tu díru jsem zházel pravděpodobně ve střihu, doufám. Pokud ne, pokud to bylo v tom lajstom. Uh, ty krase, já jano mé neumím mluvit. Pokud to bylo v tom timelapsu, tak se neomlouvám, tak to prostě tak je. <laughs> Každopádně, já vám teda pro dnešek děkuju hrozně moc za zlídnutí, Ještě, ještě tady, Vojta Vojtěch Vojta Vojtě, u, u minulého videa psal: Super díl, dám like, like dám u každého videa, posledního máš super video, ať speciálně nebo z jiné hry vážně super, nepřestají točit, že všechny z nás to baví, děkuji moc, Vojto. Takže každopádně, já vám pro dnešek moc děkuju, udělali jsme nádherný tady mostík, uh, já to nějak ještě off domyslím a promyslím a tak ale já už vám pro dnešek hrozně moc děkuji za zlínutí. Pokud vás dnešní díl bavil, pokud se vám líbil, tak určitě dejte like, budu za to hrozně moc rád. Nezapomeňte se prosím podívat na ten YouTube ring, prosím, pokud se tam chystáte jít, tak budu strašně moc rád, když si koupíte vstupenku přes země na oplátku, já můžu slíbit, že každý mu dám nějakou podpisovou kartičku nebo něco takového. Samozřejmě i těm, co si to přes země nekoupí, ale, ale ty, co si to přes země koupí, tak ty se budou moc cítit jako mnohem líp. <laughs> Každopádně děkuji moc za zlínutí. pokud se vám video líbilo, rozně like, budu za to mega moc rád a budu se na vás těšit. Příští neděli už klasicky zase v 15 hodin. Klasicky to budu vydat v 15 hodin. Omlouvám se za, ten dnešní, za to dnešní zdržení. Příští neděli v 15 hodin se už budu těšit zase standardně na další let's play. Mějte se. Ahoj.